Dobrý den ze studia v Hradci Králové. Nové technologie pomáhají geologům k tomu, aby zjistili původní podobu skalních masivů. Pomocí snímkování vytvářejí například trojrozměrný model útesu v Rabštejnské lhotě na Chrudimsku. A v Železných horách je v tuto chvíli také kolegyně Věra Hofmanová. Pěkný den, Věro, jaké využití budoucí model najde? Snímkování skalních masivů je pro geology důležité hlavně kvůli zmapování historických, prehistorických vývojových etap země. Právě území Železných hor je tvořeno mnoha geologickými celky. Na poměrně nevelké rozloze 777 km čtverečních se nachází přes 100 druhů hornin, starých téměř 700 milionů let. Jejich součástí jsou i sedimenty s širokým spektrem skamenělin. A vytvoření 3D modelů konkrétních skal může tedy lépe odhalit formování tohoto území a třeba uložení skamenělin trilobitů. Konkrétně tady v Rabštejnské lhotě je přírodní památkou 490 milionů let staré mořské pobřeží. Pomocí snímkování odborníci zjistí také to, v jakém stavu hornina je, jestli třeba nerozpukává a některé skály třeba nemohou být nebezpečné. V Železných horách se má podle ochránců nacházet také i ilegální důl. O jakou těžbu se jedná? Jde o těžko přístupnou lokalitu, kterou nechtějí ochránci přírody veřejně upřesňovat a kam se vydávají nelegální lovci čirých krystalů křemene. Problém je, že při pátrání po těchto krystalech rozebírají konkrétní svah, a to až do hloubky 1,5 metru, čímž ho zásadně narušují. A odnesli už odsud asi 300 kg materiálu, takže nepůjde o jedince, který si chce najít pěkný kámen pro své potěšení, ale může to být i pro uplatnění na odborných burzách. Proto agentura ochrany přírody a krajiny vytvořila systém opatření, který nechce blíže konkretizovat, který by mohl odhalit tyto nelegální lovce pokladů a také jim může uložit až 100 000 pokutu. A Věro, řekni ještě, jak z hlediska turismu jsou Železné hory oblíbené? Které lokality navštěvují lidé nejvíc? Tak v Železných horách je kromě památek mnoho turistických cílů zaměřených na krásu přírody. Je tady chráněná krajinná oblast, je tu několik přírodních rezervací a nápadným útvarem je hlavně hlavní hřeben Železných hor s několika roklinami, který se táhne od Ždírce nad Doubravou až do Podhořan. Největšími a nejkrásnějšími je Lovětínská a Hedvíkovská rokle, ale zajímavá skalnatá údolí jsou také podél řek Doubravka a Chrudimka. Proto také Železné hory protíná 6 naučných stezek. Ale nejen to. Zajímavými útvary mohou být také bývalé lomy, které po patřičné úpravě, hlavně pro očištění, se mohou stát dobrým typem na výlet. Tak, jako se například stalo v případě křemencového lomu v Brlohu u Přelouče. Tak jsme přivezli stříkačku tamhle k potoku, no, natáhli jsme hadice po celý skále až nahoru. Prostě kropilo, polivalo se to a dolů. Region Železných hor je výjimečný bohatou geomorfologií. Třeba v tomto lomu jsou vidět vrstvy hornin až z období prvohor. K podobné aktivitě jako v Brlohu se teď pracovníci geoparku snaží přimět i starosty dalších obcí. Přijďte se podívat, jak to vypadá, když se to vyčistí. A zkuste u sebe najít také některé lomy. V Brlohu ale vynaložené námahy nelitují. Získali místo, kam mohou poslat turisty a místní se mohou scházet při akcích pod čirým nebem. Je to vlastně naše chlouba, že jo? To každý nemá. Už jsme to říkali. Bez moderní techniky se geologové při svých výzkumech neobejdou. A jak velkou pomocí jsou pro ně vyvinuté speciální mobilní aplikace, popisuje Zita Bukovská z České geologické služby. Používáme moderní technologie v mnoha momentech. Jedním z nich je i geologické mapování nebo pokročilé vlastně popisy nějakých výchozů různých skal a popisy například puklinových systémů. Máme různé aplikace, které vedou vlastně ke sběru dat pro tvorbu a stavbu 3D geologických modelů, které tvoříme v různých částech republiky dneska. Některé z těch aplikací například máme na tabletech, kdy nahrazujeme některé dříve používané podklady vlastně v terénu tím, že
ty podklady už máme uložené v tom tabletu, můžeme si na různých podkladových mapách zobrazit naši polohu, můžeme si tam zadávat měření a můžeme si třeba přímo fotit v terénu fotografie, které rovnou editujeme a nahrazujeme tam k vlastně nutnost mít třeba velké množství podkladových map v papírové formě nebo i často třeba GPSku samostatně nebo různé druhy deníčků a nákresy vlastně na papíru sami o sobě. Další z věcí je, že vlastně nám to pomáhá velmi v tom, že když třeba děláme dokumentace skalních výchozů pro sběr dat o puklinách, jako třeba tady máme kolem sebe, tak vlastně si v rámci fotografie rovnou zakreslujeme, která puklina je která, a ve chvíli, kdy tvoříme potom fotogrametrické modely těch skal, kde třeba máme jisté části, které jsou pro nás jednoduše nedosažitelné, tak si vlastně naměříme tu spodní část, označíme si ty pukliny, zrekonstruujeme si v 3D softwarech fotogrametrických vlastně ten výchoz a jsme schopni potom doměřovat ty místa, kam se běžně člověk nedostane, protože jsou pro nás prostě nedosažitelné. Snímkování hornin usnadňují geologům také bezpilotní vrtulníky. Drony posílají hlavně tam, kam se dá s běžnou kamerou anebo fotoaparátem dostat jen těžko, anebo vůbec. Více k tomu už strukturní geolog Ondřej Švagera. V České geologické službě používáme drony především proto, že nám významně usnadňují život v tom, že my se můžeme díky nim takovýto výchoz, který víte za námi, nafotit, nalétat z různé perspektivy, kterou bychom nebyli schopni dosáhnout ze země. Následně pomocí speciálního softwaru a použití metodiky fotogrametrie můžeme tento výchoz zrekonstruovat a následně si takto ten výchoz vzít sebou jako 3D model do kanceláře, kde na ně můžeme provádět další měření, dodatková, počítat kubatury, měřit pukliny, struktury a tak dále. Díky trojrozměrným modelům, které odborníci vytvoří pomocí moderních technologií, můžeme zjistit, jak vypadala krajina před desítkami i stovkami milionů let. Co konkrétně se nacházelo v území současného geoparku Železné hory, už ví kolega Přemysl Šrámek. Dobrý den z rozhledny Bára nedaleko Chrudimi. Jisté je, že v Druhohorách toto místo bylo na mořském pobřeží a všude okolo se proháněly ještěři. My ale díky moderním technologiím můžeme být ještě konkrétnější a poprosím o to pana Jana Doucka z Geoparku Železné hory. Dobrý den, pane Doucku. Můžete nám trochu, vlastně díky tomu, že jsme tady na rozhledně, krajinu vidíme z výšky, můžete nám trošku popsat konkrétně, kde co bylo? Konkrétně to bylo tak, že před nějakými 90 až 100 miliony lety jsme zde byli skutečně na mořském pobřeží a v dáli, v místě, kde dneska stojí Chrudim či Pardubice, bylo moře. Moře bylo teplé, mělké a plné života. A za námi vlastně na tom pobřeží tak byl bujný prales, dá se říci prales. Když jsem říkal, že moře bylo plné života, tak v něm plavali například žraloci, ve vzduchu nám letali pterodaktylové nebo ptaku ještě, že chcete-li. Můžeme s jistotou říci, že v určitém období to moře končilo v těchto místech, někde, kde je dneska ten bývalý lom, a tady jsme skutečně byli na pevnině, na pobřeží. A domky, které tamhle vidíme, ty už tedy byly pod vodou? Domky už obývaly žraloci. Když by některého z diváků zajímaly animace, modely toho, jak to tady kdysi vypadalo, co byste jim doporučil, kam se podívat, případně kam se vypravit? Existují dvě takové cesty. Tou první je stáhnout si aplikace, které vás vtáhnou nejen na toto místo, ale na řadu dalších míst v České republice. Vtáhnou vás do různých období geologické minulosti. A druhou možností je navštívit konkrétní lokalitu, například Skuteckou žulovou stezku Horkami, kde máte možnost pomocí rozšířené reality vrátit se o nějakých 100 let zpátky a podívat se, jak to tam vypadalo za první republiky. Co zajímavého chystáte do budoucna? Předpokládám, že s dalším rozvojem technologií bude pohled do minulosti ještě realističtější. Já si myslím to samé. Doufejme, že to bude realističtější a realističtější. Příštím rokem plánujeme v Chrudimi takovou zajímavou aplikaci, pomocí které poznáte, jak to vypadalo v době velkých povodní, které v Chrudimi řádily, případně jak by to vypadalo, pokud by praskla Sečská přehrada. Vím, že když se hrají nejrůznější počítačové hry, používají se k tomu brýle, díky kterým se podívám do prostoru. I něco takového si dovedete představit? I na takových věcech už pracujeme, přemýšlíme nad nimi a ve spolupráci s Českou geologickou službou se snažíme vyvíjet aplikace, které by i toto zprostředkovaly.
Já vám děkuji a zájemcům pro zájemce o další informace ještě doplním, že se mohou podívat právě na stránky České geologické služby, kde jsou k dispozici už zmíněné zajímavé aplikace. A já už teď ve studiu vítám Jana Vítka, geologa z Univerzity v Hradci Králové. Dobrý den. Dobrý den. Pane docente, hovoříme tu především o železných horách, o snímkování železných hor. Čím jsou z pohledu geologa v rámci Česka právě tyhle hory výjimečné? Tak železné hory jsou pochopitelně jako i ostatní naše horstva velmi zajímavá. Má svá specifika. Například železné hory jsou velice bohaté svojí pestrou horninovou stavbou, která je vlastně od nějakých starých krystalických hornin, jako jsou žuly, ruly, amfibolity, až po mladší nějaké krystalické vápence, nebo pak velice mladé horniny, prakticky už druhohorní, které třeba křídové sedimenty, které jsou po obvodu železných hor. A také je specifická geologická stavba v tom, že železné hory prodělaly velice složitý vývoj, který není do všech detailů dosud známý. Ony leží vlastně v takovém uzlu našich geologických jednotek. Když se zamyslíme nad mapou, tak jsou někde v prostoru mezi Uvalem Labe na Chrudimsku a Pardubicku až po okraje Českomoravské vrchoviny. Takže se tam vlastně mísily různé geologické děje jako vrásnění, přeměna hornin, magmatismus a mnohé další. Takže v tom je jaksi taková ta pestrá škála geologie železných hor. Je nějaké místo v železných horách, o kterém například veřejnost příliš neví, ale z pohledu geologa je významné? Tak takových míst tam je pochopitelně hodně. Mně napadá teď momentálně třeba severozápadní cíp železných hor, kde se zachovaly nepřeměněné horniny vlastně od Starhor přes celé Prvohory. Podobně tomu je třeba i mezi Prahou, Berounem a na Plzeňsko. Tam se tomu říká Barandien podle slavného francouzského badatele. Takže tady můžeme mluvit jaksi třeba jakoby o východočeském Barandienu v trochu nadneseném slova smyslu. To jsou lokality, kde se zachovaly třeba i skameněliny trilobitu nebo některých dalších vyhynulých organismů. Pokud bychom se obecně podívali na geologickou mapu Česka, jak jsou v ní jednotlivé druhy hornin zastoupeny a jak dominují regionům nebo povodím v republice? Tak velmi rychle se na tohleto asi odpovědět nedá. Hodně zjednodušeně by se geologická stavba České republiky dala shrnout do dvou takových velkých celků. Je to jednak Český masiv zaujímající podstatnou část republiky a na východě zasahují k nám i Karpaty ze Slovenska nebo z Polska. Kdybychom zůstali jen u Českého masivu, tak vlastně pohraniční pohoří jsou většinou tvořena krystalickými horninami, jak už jsem prvé uvedl, ruly, žuly a další. Takovou zvláštní jednotkou by pak byl už zmíněný Barandien s těmi sice starými, ale dodnes nepřeměněnými horninami. A potom ve vnitrozemí, v severní části českého vnitrozemí je taková rozsáhlá geologická jednotka, kterou bychom na mapě viděli většinou zbarvenou zeleně na geologické mapě, což je Česká křídová pánev, kde jsou tedy ty mladší křídové sedimenty, tvořící podklad takových měst, jako je Hradec Králové, Pardubice, Chrudim, anebo až třeba Mladá Boleslav a další. Prozatím děkuji. Odborníci se snaží přibližovat vědu o zemi také veřejnosti a využívají k tomu populární digitální a hlavně mobilní technologie. Proč, už říká vulkanolog Vladislav Raprych. Moderní technologie však také stále častěji využíváme v popularizaci geologie, protože zejména současná generace již nechce číst klasické naučné cedule, ale tím, že používají smartfony a iPady a tyhle ty nové technologie, tak vlastně chtějí mít přístup k těm informacím o zajímavých geologických fenoménech prostřednictvím právě těchto technologií a těchto médií. A to je to, co dneska vlastně otvírá nové dveře pro nové přístupy v popularizaci těch věd o zemi.
Pane docente, teď o tom mluvil pan Raprych. Zaznamenáváte opravdu větší zájem veřejnosti díky tomu, že mají mobilní telefony, že můžou nazdílet různé věci a snímat QR kódy a tak dále? Tak já se obávám, že na toto nebudu umět nějak moc přesně odpovědět, protože sice teď je tak v těchto letech zažíváme poměrně velký turistický boom, kde potkáváme na našich horách nebo v skalních oblastech až příliš velké množství lidí. Mnozí z nich skutečně mají v ruce chytré telefony nebo tablety a podobně, ale jestli tam zrovna čerpají informace o fenoménech, které navštívili, nevím. Prostě každopádně je ta informovanost dneska mnohem větší, což vidíme třeba i na portálech České geologické služby o geologických zajímavostech. Takže opravdu, kdo chce, tak si tyto informace najde, ale obávám se, že průzkum nějaký exaktní, jak toto napomáhá vzdělávání o neživé přírodě, to si myslím, že zatím proveden nebyl. To znamená, že přechod od brožur, knih nebo filmů například k mobilním telefonům není zatím tak rapidní podle vás? Tak já myslím, že je, ale do jaké míry bych se si netroufal asi odhadnout. Pane docente, já vám velmi děkuji, že jste si udělal čas a že jste přišel za námi do studia. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Podle odborníků se v budoucnu bude možné díky stále modernějším technologiím, takzvanému 3D snímkování a hlavně virtuální realitě vrátit o desítky anebo stovky milionů let zpátky a prakticky se ocitnout v trojrozměrném prostředí, třeba přímo mezi trilobity a ohrninami, tak, jak je tu v dané době bylo možné najít. Přeji vám pěkný zbytek dne.